Česká televize uvádí německý koprodukční dokument. Reklama vychvaluje možnosti současného lékařství. Poraníte si šlachu? Žádné neštěstí. Náhradní díly jsou k dispozici. Jen někteří z nás však vědí, že mnohé biologické implantáty pocházejí z mrtvých těl. Miliardový biznis s temným tajemstvím není dostatek dárců. Policie uvádí, že lékařský průmysl získává orgány ilegálně v pitevnách ve východní Evropě. Na Ukrajině patologové vyřezávají tkáně i celé orgány z těl nebožtíků skandálním způsobem. Před pohřbem jsem zjistila, že můj syn má hluboké řezy na obou zápěstích. Vyřízli mu části těla. Spojili jsme se s ukrajinskými a americkými kolegy, abychom tento skandál vyšetřili. V soudních spisech nacházíme stopy mezinárodní sítě zlodějů lidských orgánů. Snažíme se vypátrat více. Mrtví na náhradní díly. Все, отлично. Да, сейчас давай тогда пока. Ну давай, это заходи уже, я в студию зашел. Aleksandr Iljinič je reportér ukrajinského kanálu Mezinárodní kabelové televize. Jako jeden z mála má odvahu s námi spolupracovat. Jako Ukrajinec nás Aleksandr mohl zavést i na místa, kam bychom se jinak nedostali. Bez něho by tento pořad nevznikl. Před časem se mu dokonce podařilo natáčet v Institutu soudního lékařství. Na veřejnost pronikají zvěsti, že mrtvoly jsou systematicky vytěžovány, dokonce v prostorách v těsné blízkosti míst, kde nám bylo dovoleno natáčet. Nejedná se ale o orgány, nýbrž o takzvané tkáně. Z mrtvol se odebírá všechno, co je vhodné k recyklaci. Kosti, svaly, šlachy. Často se z těl stahuje dokonce i kůže. Každým rokem se miliony mrtvých těl zpracovávají na lékařské implantáty. Například pro rekonstrukci čelistí nebo pro spinální chirurgii. Ukrajinské kosti jsou na západě bestsellerem. Jaká je reakce veřejnosti? Никакой реакции. Absolutně žádná. Naše ministerstvo zdravotnictví, jako každá instituce, v níž dojde ke skandálu, se chovalo tak, jako by tato zpráva nebyla zveřejněna. Jen bulvární noviny psaly: Ukrajina prodává lidské maso. Úřady to ale zametly pod koberec. Но от конкретных компетентных органов, которые должны были как-то прореагировать на сообщения в средствах массовой информации, никакой. Jedeme do jednoho z center obchodu s mrtvými těly, do Institutu soudního lékařství v Kyjevě. Na Ukrajině se soudní pitva provádí vždy, když někdo zemře. Je to relikt z dob socialismu, kdy se režim snažil kontrolovat i smrt. Dobře zásobené márnice, díky nim je Ukrajina tak atraktivní pro obchodníky s lidskými tkáněmi. Celé týdny jsme se pokoušeli hovořit s odpovědnými pracovníky. Po celou tu dobu jsme byli odmítáni. Teď to zkoušíme přímo. Chceme hovořit s ředitelem institutu. Typická odpověď: není tady. Kdy ho můžeme zastihnout? Odpověď: nevím. Jeho zástupce nám dává jasně najevo, že si nepřeje, aby tam náš štáb slídil.
Máte povolení k natáčení? Ne, neodpovídal jste na naše e-maily. Nesmíte točit. Vypadněte okamžitě. Jen tady v Kyjevě, v Institutu soudního lékařství, se zpracovává ročně 8 000 těl. Co se s nimi ve skutečnosti děje, je přísně střeženým tajemstvím. Pokračujeme sledováním stop na internetu. Na webové stránce Americké správy pro potraviny a léky nacházíme zajímavou databázi. Je to seznam ukrajinských ústavů soudního lékařství, které zpracovávají lidské tkáně a dodávají je do zahraničí. Je to přehled celostátní sítě míst, kde se provádí odběr orgánů z mrtvol. Seznam a tady je dalších 10. Херсон, Kyjev, судебно-медицинская экспертиза, например. Následuje překvapení. Když chcete volat ukrajinskému dílerovi orgánů z mrtvých těl, musíte volit číslo začínající číslicemi 49. Kód ne Ukrajiny. Ne ukrajinské číslo. Všechna čísla mají německé předčíslí 49. Po tomto předčíslí volba pokračuje číslicemi 9, 1, 3 a 4 před volbou německého města Neunkirchen. Číslo patří německé společnosti Tutogen. Ta vyrábí implantáty z částí těl. Mateřská společnost Tutogenu, americká RTI, používá bombastickou reklamu při prodeji například Achillovy šlachy vyrobené z mrtvol. Existuje i legální obchod s takovýmito produkty. Například v Německu mohou registrovaní dárci orgánů předpokládat, že části jejich těl budou zpracovány eticky v síti neziskových tkáňových bank a zpracovatelských institucí. Některé komerční podniky jako Tutogen a RTI však mají z lidských tkání velké zisky. Suroviny dovážejí z východní Evropy a produkty z nich prodávají po celém světě. Proč podle vás tyto společnosti získávají orgány právě na Ukrajině? Zřejmě proto, že náš právní systém nefunguje dosti účinně a je velmi obtížné kontrolovat, co je legální a co ne. Что действительно было изъято по закону, какие ткани. V Germánii tam může být ili v Americe, za tím bolje v Evropě nebo v Americe je kontrola mnohem důkladnější. Obchodem s orgány protékají velké peníze a soudní patologové se na tomhle biznisu rádi podílejí. Zde je ukázka z výukového videa pro soudní patologii. Americký expert učí ukrajinské kolegy. Vysvětluje, které části mrtvých těl jsou zvláště cenné, jak je správně extrahovat a jak je balit pro další zpracování. Aby se zachovalo alespoň zdání úcty k zemřelým, zasouvají se do mrtvol plastové tyče kvůli stabilizaci. Protože správní orgány v Kyjevě zamítly naše žádosti o podrobnější informace, jedeme 400 kilometrů dále na východ do průmyslového centra Kryvoj Rok. V roce 2008 začal prokurátor vyšetřovat soudní lékaře v Krivém Rogu. Vytěžování tkání z těl zemřelých bylo zastaveno a bylo zahájeno soudní řízení. Alexandr přišel na to, že soudní spisy by nám mohly o skandálu říci mnohem více. Po několika hodinách dohadování a usilovného zdůrazňování veřejného zájmu se soudkyně rozhodla promluvit na kameru. Дело, я так понимаю, уже в принципе шло к завершению, да, рассмотрения?
Říká, že obžalovaný byl ředitelem Ústavu soudního lékařství. Byl obviněn z otevírání těl zemřelých bez povolení a zklamání příbuzných. Zemřel krátce před vynesením rozsudku a případ byl bez dalšího uzavřen. Ptáme se, jestli by důkazy stačily pro jeho odsouzení. Soudkyně nám může sdělit jen toto. Existuje dlouhý seznam obětí. Většina z nich podepsala formulář, v němž bylo uvedeno, že z těl jejich příbuzných mohou být odebírány tkáně. Základní otázka zní, jak to bylo prováděno. Soudkyně nakonec chce ukázat, že se sama snažila skandál s těly nebožtíků vyšetřit. Náhle nám k našemu údivu dovoluje nahlédnout do soudních spisů. Nacházíme tam důkazy účasti mezinárodního lékařského průmyslu. Dokumenty znovu a znovu zmiňují Tutogen, německou dceřinou společnost americké RTI. Stránka za stránkou obsahuje informace o částech těl, které byly extrahovány pro mezinárodní trh. Poprvé jste měli příležitost vidět tyto seznamy. Co jste z nich vyčetli? Úplným překvapením byl pro mne rozsah tohoto skandálu. Jen v této oblasti patologové odebírali okolo 1000 částí těl měsíčně a zasílali je do Kyjeva. Nešlo přitom jen o izolované případy. Záznamy jasně dokazují, že mrtvoly byly vytěžovány systematicky. Někdy více, někdy méně. Je to zřejmě velký obchod a většina částí těl byla odesílána do Německa. В Киев, ну и, соответственно, потом в Германию. V soudních spisech nacházíme jména a adresy některých obětí. To nás dovedlo k manželskému páru, který svědčil v procesu proti soudním patologům. Předměstí Krivého Rogu. Po chvíli váhání se rodina Mališových uvolila poskytnout nám rozhovor. 9. dubna 2008 jejich syn Sergej spáchal sebevraždu v garáži v domovním bloku. To, co následovalo, znamenalo pro jeho rodiče šok, z něhož se nevzpamatovali dosud. Vyzvali miliciu. Když jsme našli Sergejovo tělo, volali jsme ihned policii. Přijeli za chvíli a přivezli sebou lidi z patologie. Zatímco mě policie vyslýchala, soudní patologové vzali mou plačící ženu stranou a ukázali jí nějaké formuláře. Všechno probíhalo tak rychle. Vůbec jsem jim nerozuměla. 2 ženy mi dali podepsat nějaký papír. Na autopsii, ptala jsem se, ano. Ptala jsem se manžela, proč chtějí jeho tělo otevřít. Je přece zřejmé, že se oběsil. V den pohřbu jsem viděla, že můj syn má řezy na zápěstích, hluboké řezy. A manžel říkal, že vyřízli části jeho těla. Asi si mysleli, že je to mladý chlapec a že mohou získat mnoho orgánů. Скажи мне, мама, сколько стоит моя жизнь?
Моя жизнь это драма, моя душа несется ввысь. Скажи мне, мама, сколько стоит. Před smrtí natočil Sergej video. Ilustrovaný dopis na rozloučenou. Skutečnost, že soudní patologové otevřeli Sergejovo tělo po smrti, je pro jeho matku zhanovením. A myšlenka, že jeho kosti byly prodány třeba za oceán, je pro ní nepřijatelná dosud. Nikdy bych nebyla souhlasila, ale naléhali, abych to rychle podepsala. V soudních spisech jsme zjistili, že části těl byly prodány jako anatomický materiál. Lidé humánně uvažující a jednající by tohle nikdy neudělali. Těžit z naší tragédie. Vydělávají na našem neštěstí. Jedno tělo se prodá až za $250 000, pokud je takzvaně vytěženo a prodáno celé. Mrtví tak slouží jako zásoba náhradních dílů pro živé. A jako zlatý důl pro spekulanty. Navštívili jsme našeho ukrajinského kolegu v jeho kanceláři v Kyjevě. Vysvětluje nám, proč úřady nedokážou tuhle děsivou aktivitu zastavit. Ukrajinská společnost Bioimplant, vydělávající vytěžováním orgánů z mrtvých pro RTI a Tutogen, spadá pod ministerstvo zdravotnictví. Dohlížející autorita tedy kontroluje sama sebe. Proto tento lukrativní biznis nemá pod kontrolou nikdo. Існує нормальна нормативно-правова база стосовно цієї діяльності. Igor Alešenko organizuje dodávky těl již více než 10 let. Stal se mocným mužem. Právě říká soudním patologům, že se nemají čeho obávat. Říká, že i papež má průkaz dárce orgánů. Darovat orgány nemocným, to je výraz lásky a milosrdenství. Byli bychom rádi o tom mluvili osobně s Alešenkem. Několik týdnů jsme žádali o interview s tímto klíčovým hráčem v obchodu s lidskými orgány. Здравствуйте. А это Александр Ильиных, журналист телекомпании CTV. Скажите, я с господином Олещенко смог бы поговорить? Tohle je dnes potřetí, co jsme se o to pokoušeli. Já poněl. Хорошо, я перезвоню тогда. Спасибо. A opět ho jeho sekretářka zapsala. Zase tvrdila, že není přítomen. Zdá se, že jeho nepřítomnost je velmi dlouhá, protože jsem mu volal několikrát a nikdy jsem ho nezastihl. Nikdy jsem se s ním osobně nesetkal. Úplně ho izolovali. Všichni, kdo se na Ukrajině na těchto aktivitách podílejí, jsou obtížně dosažitelní. Co ale jejich mezinárodní obchodní partneři? Pokračujeme v našem pátrání v německém Neunkirchenu. Zde jsou části ukrajinských těl sterilizovány a přeměněny na lékařské implantáty. Tutogen zvolil s poskytnutím interview. Nový americký ředitel hrdě představuje produkty společnosti. Začněme s naším bestsellerem. Je to drť. Prodáváme drť, která je houbovitá. Získává se primárně z kyčelních kloubních jamek a z kloubních hlavic femurů. Používáme ji přednostně k vyplňování dutin. Dutin v kostech po operacích kyčelních nebo kolenních kloubů. Často ji také používáme v zubním lékařství, také pro vyplňování dutin.
Máme přehled o úspěšnosti implantátů, respektujeme dary a věnování darem. Vidíte to ve všem, co děláme, od získání souhlasu až po vlastní zpracování biologického materiálu i to, jak se chováme k dárcovským rodinám. Když jsme prozradili, že jsme viděli přesný opak na Ukrajině, ředitel Tutogenu pozval zástupce americké mateřské společnosti ke společnému jednání. Hovoříme o soudních dokumentech z Krivého rogu a přehráváme výpovědi obětí. Мужа просила, говорю, зачем его скрывать? Тут же и так понятно, что случилось. Я еще спросила, говорю, пишите сами, я подпишу, что там. Они говорят, надо, чтобы было написано вашей рукой. Прошло уже 40 дней. К нам пришел человек с СБУ. Existují doklady o tom, že ukrajinští partneři používají nekalé metody ke klamání příbuzných. Cílem je dodávání částí těl do mezinárodního obchodu. Mnozí nám říkali totéž. Chtěl jsem se vás zeptat, co cítíte, když to vidíte? Je to velmi smutné a deprimující. Dokazuje to, že rodiny často plně nechápou, s čím mají vyslovit souhlas. Nemyslí jim to jasně, neuvažují racionálně, jsou... Ale v takové situaci může správně uvažovat málo kdo. Někdy řeknou ne a pak toho litují. Někdy souhlasí a litují toho také. Je to smutné pro rodiny, kterým se to stane. Rozumíme tomu a... Používají různé triky k získání podpisu. Nevěřím. Když uvážíte počty dárců a počty zemřelých, poměr bývá těsný. Věříme, že kdyby se k tomu přistupovalo kulturněji, pozůstalí by byli předem informováni, byli by na otázky tohoto druhu připraveni a věříme... Problémem jsou ale lidé, kteří přijdou a v takové situaci jim předloží tyhle papíry. V Německu by takové jednání bylo naprosto vyloučené. Předložit jim papíry k podpisu? Přijít k matce, jejíž syn před hodinou spáchal sebevraždu. Předložit jí lejstra a říct, tady to prosím podepište. Načasování je nejhorší, když lidé nevědí, nerozumí tomu, co se děje. Víte, kdyby lidé měli lepší povědomí o tom, co se stalo, kdyby byli více informováni, byli by lépe připraveni odpovídat na otázky a činit rozhodnutí. Pokud vám dobře rozumíme, vidíte problém pouze na straně pozůstalých, kteří tomu nerozumí? Není problém spíše v lidech, kteří s nimi jednají? Ne, vůbec pozůstalé neobvinuji. Je pro nás velmi smutné, pokud v našem oboru k něčemu takovému dojde. Jsme tady, abychom pomáhali příjemcům a vyhovovali přáním pozůstalých. Nejednáme proti požadavkům rodin dárců. Tissue is then packaged and bone allografts are terminally sterilized in the final package. Bone allografts are distributed to surgeons. V reklamách působí všechno čistě a úhledně. Sdělení je jasné. Produkty z částí těl jsou čisté a bezpečné. Providing a clean scaffold to facilitate bone remodeling. Safety and innovation, such as BioCleanse, RTI is committed to providing better options for surgical patients. Pokračujeme v New Yorku. Amerika je největším odběratelem lidských tkání. Toto odvětví má roční obrat více než $1 miliard a RTI je jedním z největších dodavatelů. Ve Spojených státech provádějí lékaři více než 1 milion transplantací tkání ročně. Implantáty tohoto typu se používají, jako v tomto případě, při operacích kolenních kloubů, kyčelních kloubů nebo při operacích páteře. Lidské tkáně jsou bestsellerem, ale poptávka daleko převyšuje nabídku. Zde v New Yorku
je jen 18% populace registrováno jako dárci orgánů nebo tkání. Proto se stále hledají nové možnosti získávání surovin. A některé společnosti v zájmu zisku připouštějí při získávání částí těl i používání kriminálních metod. Před několika lety plnila novinové titulky děsivá kauza. Neúspěšný zubní lékař kradl části těl v pohřebních ústavech. Části asi 1000 mrtvol rozprodal tkáňovým bankám. Původcem celého skandálu byl Michael Mastromarino. Od něho pochází myšlenka získávat části těl z márnic. Spolupracoval přitom s řediteli pohřebních ústavů, kterým platil $1000 za jedno tělo. Jedním z největších jeho zákazníků byla právě RTI. Byl to obrovský obchod. Problémem ale bylo, že Mastromarino nevyžadoval souhlas od pozůstalých. Extrahované kosti nahrazoval plastovými trubkami, aby příbuzní nepoznali, že v těle chybí. V řadě případů falšoval formuláře obsahující souhlas pozůstalých a nedbal na anamnézu těl. Jeli jsme navštívit Williama Halea, bývalého detektiva newyorské policie. Před několika lety prodělal po autonehodě operaci páteře. Byla mu do krku implantována část kosti, kterou Mastromarino extrahoval z mrtvého těla a prodal firmě RTI. O pár měsíců později William Hale dostal dopis, který změnil jeho život. Šel jsem pro poštu jako každý den. Dostal jsem dopis z ministerstva zdravotnictví, z něhož jsem se dozvěděl, že část kosti, kterou jsem měl v krku, pochází z mrtvoly a že tato mrtvola byla pozitivní na hepatitidu typu C. A to stačilo k tomu, abych si uvědomil, že něco není v pořádku. A začal jsem pátrat. Hale chodil celý rok na rozbory krve. Ty však naštěstí pozitivní nález na hepatitidu neprokázali. Jeho žalobu soud zamítl, ale on se stále bojí o svou budoucnost vzhledem k implantátu, který má v krku. Kdo ví, jak dlouho tohle trvá a kolikrát se to už mohlo stát, aniž to vyšlo najevo. Víte, dlouho nikdo nemusí být dopaden. Vím jistě, že k tomu došlo už mnohokrát, ale každý pachatel jednou udělá chybu. Jako policista William Hale bojoval proti drogovým dílerům a pašerákům zbraní. Říká ale, že ho nic z toho nepřipravilo na bezcitnost Mastromarina a jeho obchodních partnerů. Nejspíš to byla řádně registrovaná společnost. Byla vládou registrována pro obchodní činnost a nikdo ji příliš nekontroloval. Byla zákonná a jsem přesvědčen, že byla v mezích zákona po řadu let. Ale jde o to. Kde je možné vydělávat prachy, tam se vždy najde někdo, kdo to bude dělat. Mastromarino je ve vězení na 50 let. Říká, že se chce svým obětem omluvit, ale tvrdí rovněž, že bylo nefér zacházeno i s ním. Vina je podle něho i na společnostech zpracovávajících tkáně, jako RTI, protože ho nutili získávat stále více surového materiálu. Moje tkáně byly prodány dříve, než jsem je získal. Ze začátku mi pomáhali se vším. Obstarávali mi všechny papíry a pomáhali mi je vyplňovat. Dodávali mi nástroje a platili za materiál. Chtěli tkáně, chtěli kosti a byli ochotni udělat všechno proto, abychom byli úspěšní. Můžete říci, že všichni zpracovatelé kontrolovali správnost informací o každém dárci? Ze začátku říkali, že se žádné papíry nekontrolovaly. Na konci každého dne jsem věděl, a oni také, že nikdo nic nekontroloval.
Jak finančně výnosný je tenhle biznis? Je to obrovský biznis. Jak ale sedím tady ve vězení a přemýšlím o tom, co se dělo v posledních 4 letech, připadá mi, že má tendenci se tvářit více nesobeckým než dříve. Making themselves out to be more altruistic than what they really are. Among its many wonders, the human body possesses remarkable healing power. And RTI Biologics is dedicated to complementing that power through innovations in biologics. Tkáňový průmysl rád zdůrazňuje, že jeho produkty jsou používány jen pro takové operace, které jsou z lékařského hlediska nezbytné. Zjistili jsme ale něco jiného. Tohle je fascialáta. Fascialáta je tkáň obklopující svalovinu a je přirozeně lidského původu. Tento materiál se používá k mnoha účelům, ale naše primární klinické využití je pro opravy hlavy a krku. Tedy dvojí opravy, kdy se jedná o chirurgické zákroky související s lebkou. Slyšel jsem, že se používá také v plastické chirurgii, například při operacích nosu. Ne, v plastické chirurgii tento materiál nepoužíváme. Jediný náš produkt použitelný pro plastickou chirurgii posíláme do Asie. Nabízíme jej například pro rekonstrukci prsů, tedy pro chirurgii po rakovině, a to nemůžete považovat za aplikaci pro kosmetické účely. Žádné části těl pro kosmetické účely. Slyšeli jsme něco jiného a jeli jsme do Hamburku, abychom zjistili více. Jeden z vedoucích plastických chirurgů tam byl ochoten s námi o lidských tkáních hovořit. Ale nepřál si být vidět. Tohle téma není příliš atraktivní pro nové zákazníky. Tenhle pacient je ochoten zaplatit 6 000 € za hezčí nos. Zde vidíme něco, co podle Tutogenu vůbec neexistuje. Jejich produkty jsou používány v salonech krásy. Používáte často lidské tkáně? Ano, ovšem, běžně. Zajímavé. Tutogen nám tvrdil, že své produkty pro plastickou chirurgii neprodává. My je běžně objednáváme bez jakýchkoliv problémů. Jste to jen vy, kdo tento materiál používá, nebo vaši kolegové jej používají také? Používáme ho všichni, je to normální postup. Říkáte to svým pacientům? Šel byste na operaci, kdybyste věděl, že dostanete implantát z mrtvého těla? Žádné informování? Ne, protože z lékařského hlediska je to bez problémů. A morálně nebo z právního pohledu nejste povinen to pacientům říci? To je dobrá otázka. Opravdu nevím. Mladá žena, která tady získala nový nos, je výjimka. Sama je zdravotní sestra. O transplantacích tkání ví a nevadilo jí, že operace byla filmována. Tak, teď vezmu tenhle kousek fascialáta. Tato tkáň byla odebrána z nohy dárce. Přizpůsobím jej podle potřeby a vložím do nosu. Nakonec má přesně takový tvar, jaký si pacient přál. Krása. Část mrtvoly použitá pro remodelaci nosu. Pro takové luxusní chirurgické operace tkáňový biznis rozřezává zemřelé. Ještě jednou natáčíme s naším ukrajinským kolegou v Kyjevě. Chceme se totiž dovědět více o tom, jak tkáňový biznis získává surový materiál. Alexandr našel v soudních spisech jméno a adresu příbuzného, který svědčil proti patologovi a který může hovořit o tom, jak těžaři tkání svůj biznis provozují.
Přistali vnizu konzervku, zачем to надо? Valerij Kirejev pracuje jako asistent jednoho ukrajinského politika. Jeho matku také rozřezali obchodníci s mrtvolami. Ruсь, привет. Když moje sestra šla vyzvednout tělo z patologie, málem omdlela. Matčino tělo mělo dlouhé jizvy od hlavy až po konce prstů. Она сказала, что там были шрамы на ногах, от самых пяток. Bylo jasné, že prodali její kosti. Болела сердцем. Valerij popisuje, jakým trikem získali jeho souhlas. Protože věděli, že jeho matka byla zdravotní sestra, řekli mu, že by potřebovali odebrat vzorky tkání pro výzkumné účely. Mělo to být důležité pro vývoj nových léků. Když souhlasil, zemřelá byla rozřezána. Почем такие гвоздички? 10 гривен букет. Букет, одна ветка. Одна веточка? Да. Valerij si dodnes vyčítá, že doklady podepsal. Je ale jen jedním z mnoha podvedených. Nátlak hraničící až s trýzněním pozůstalých a falšování dokladů je zřejmě standardní postup v ukrajinských márnicích. Soudní patologové zklamali mou důvěru. Změnili svou profesi na bezohledný biznis. Ať tě soudí Bůh. No šož, Bůh jim судья. Tvrdí, že darování tkání je charitativní akt. Poznal jsem ale, že je to jen obchod. Špinavý biznis. Jak ale přesně je organizován? Znovu jsme navštívili Kryvoj Rok. Nemocnice na předměstí, jedno z center, odkud se získávají těla zemřelých. Ani náš ukrajinský kolega Alexandr se zde necítí dobře. Podle soudních spisů v této budově patologové pitvali za podivných stovek zemřelých a části jejich těl posílali do zahraničí. Přímo naproti márnici si majitel pohřebního ústavu zřídil provozovnu, odkud již řadu let sleduje, co se v okolí děje. Soudní spisy říkají, že pozůstalým byly nabízeny poukázky na výzdobu hrobů za souhlas s vyjímáním tkání z těl zemřelých. Nikolaj, скажите, v Kyjevě тоже podobná situace byla. Tam, jak to fungovalo? Lidé chodili k vám a dostávali výzdobu za své poukázky. Ne, tak to není. Jsme soukromá společnost, ale poukázky jsou od státu. Přišel s tím jeden chlapík z Marnice. Zbohatl na tom. Poukázky byly malou odměnou pozůstalým, kteří darovali těla na tkáně. Jak často byly části těl odebírány? Kdykoliv zavolali a řekli, máme čerstvý materiál. Měsíčně, někdy každý týden. Přijel vždycky náklaďák a naložil chlazený kontejner s tkáňovým materiálem. Co si vy sám myslíte o vyjímání orgánů z mrtvých těl a jejich odesílání Bůh ví kam?
Zřejmě to v pořádku není. Když ale rodina s vyjímáním tkání z mrtvého těla souhlasí a zesnulý neměl AIDS nebo tuberkulózu, pak je to, myslím, přípustné. Když tím můžete pomoci jiným, pak proč ne? Ale oni nakonec extrahovali hromadu tkání z každého mrtvého těla, aniž kohokoliv o tom informovali. Byli to vyložení řezníci, kteří vydělávali obrovské prachy. To samozřejmě v pořádku není. Na Ukrajině, stejně jako ve většině ostatních zemí, je málo rodin, které dají souhlas s využitím těl jejich drahých k extrakci tkání. Soudní spisy však odhalují triky používané pro získávání tohoto cenného materiálu. Jednou zemřel dělník v továrně a jeho mistr bez váhání příslušný formulář podepsal. Sedmnáct pozůstalých, kteří se cítili podvedeni, svědčilo u soudu proti obviněnému patologovi. Jednou z nich je Ludmila Šakšina. Během soudního procesu se dozvěděla, že kosti jejího nevlastního otce byly pravděpodobně odeslány do ciziny. V Márnici si mě nějaký chlap vzal stranou a řekl, chtěli bychom odebrat z těla vašeho otce kostní materiál. Řekla jsem, že můj otec pracoval 23 let v uhelném dole, byl alkoholik a celý život kouřil. A že jeho kosti musí být úplně zničené. Řekl, že to vůbec nevadí. Jaký může být kostný muk, jestli člověk всю жизнь pil, kuril. Tak řekl, je to jednoduché. Buď mi dáte souhlas s extrakcí, nebo nedostanete tělo na pohřeb. Co jsem měla dělat, podepsala jsem. Viděla jste pak obviněného patologa u soudu? A vy byli na soudě, ne? Ano, měl tam 2 advokáty. A co říkal? У него было 2 адвоката. A co on говорил? Он говорит, что это неправда. Všechno popřel. Důkazy měli ve spisech, ale on stále všechno popíral. A nejen v mé kauze, ale i ve 30 dalších. Soudní síň byla plná, ale on tvrdil, že je to všechno lež. Nás tam 30 člověk, ne znám, skолько, plný zал byl. I všichni говорят, получается неправда. When you take the tibia with all of the tissues. Takže stejně jako Mastro Marino v Americe, i ukrajinští lékaři podle všeho extrahovali tkáně z nemocných těl. A stejně jako on zdánlivě ignorovali fakt, že pacienti mohou onemocnět, pokud dostanou implantát zhotovený z infikované tkáně. Společnosti dodávající tkáně vždy tvrdí, že lékařská historie dárce je podrobně prozkoumána a že jsou dodržovány nejpřísnější hygienické standardy. Ale realita je zřejmě zcela odlišná. Teď již víme, že dostat před kameru osoby odpovědné za skandál s odběrem tkání z těl zesnulých není snadné. Všichni soudní patologové v Krivém Rogu nám samozřejmě interview odmítli. Zdrastě, dávno neviděli. Rozhodli jsme se proto pro neohlášenou návštěvu u náměstka ředitele institutu. Přivedl jsem několik kolegů z Německa. S německým kolegami. A u vás разрешение на съемку есть? Máte povolení k natáčení? Ne, proč bychom je museli mít? Jste státní zaměstnanec. Já jsem novinář a mám právo kdykoliv se na vás obrátit se svými dotazy. Ale kdybyste se ohlásili předem, byl bych se oholil. Tak vážně. Máme jen několik otázek. Řekněte nám, jak je u vás organizována biopsie a jakou roli v tom hraje tutogen. Zeptejte se prokurátorky, která tu kauzu řešila. Ta zřejmě ví všechno. Mimochodem, tahle kauza byla zastavena, když můj šéf zemřel. No a potom, наверное, оно прекращено, потому что умер заведующий, в отношении которого было возбуждено это уголовное дело.
Ale ve spisech je, že jste také extrahoval tkáně a podepisoval příslušné doklady. В материалах дела, которое было в суде, вот есть ваша фамилия, что вы как бы занимались как раз выемкой органов, правда? Ну, дело в том, что я их не читал. Spisy jsem neviděl a nemohu vám k tomu nic říci. Co si myslíte o tomhle biznesu? Je nelegální a špinavý. Ваше мнение личное, не считаете вы этот бизнес таким вот грязным? Ну, я считаю, что любой бизнес. Každý biznis je špinavý. Je obchod s tkáněmi obzvláštní svinstvo? Pro mě je to práce jako každá jiná. A pokud hledáte ty, kteří z toho měli velké prachy, musíte se obrátit jinam. Byl jste za to placen? Jenom takové směšně malé částky. Kolik jste dostával za biopsii? Bylo to málo, opravdu nevím. Zapomněl jsem. Jen to řekněte. Vydělávali na vás. Mám je snad žalovat? Kolik mrtvol jste řezal? Потому что люди зарабатывали на вас тоже большие деньги. Вот Так что вы предлагаете мне подать? Několik měsíčně podle toho, kolik objednali. Byli u toho nějací inspektoři z Evropy nebo ze Spojených států? Byli tady nějací z ukrajinské společnosti Bioimplant a pak nějací Němci přijeli, něco si prohlédli a zase odjeli. Měli nějaké výhrady? Я немецкий язык не понимаю. Nevím, nemám tlumočníka. Только через переводчика. Je něco, co vám připadá důležité? Něco, na co jsme se nezeptali? Ну, понятно, что мы задали вам вопрос, да, может быть, вы сами что-то хотели от себя добавить, что очень важно. Да, Конечно, хочу вознаграждение за свое интервью. Имею право потребовать. Žádá honorář za interview. Honorář za interview? To nedáváme. Při pročítání soudních spisů a výpovědí svědků můžeme jen tušit, co se děje v ukrajinských márnicích. Je to zřejmě dokonale fungující systém vyděračství, podplácení a podvodů. Tento systém dodává části lidských těl z Ukrajiny přes Německo do ostatního světa, zejména do Spojených států. Zde v Americe se politikové snažili získat větší kontrolu nad obchodem s tkáněmi. Po Mastromarinově skandálu volal senátor za stát New York po vypracování zákona umožňujícího lepší přehled o tkáňovém průmyslu. Náš americký kolega, reportér Thomas Mayer, požádal o interview tohoto senátora, jehož zákon o bezpečných tkáních však dosud neměl šanci na přijetí. Váš návrh zákona měl umožňovat dohled nad tímto odvětvím. Proč se nepodařilo jej prosadit? Hlavní aktéři byli proti. Tvrdili, že zákon není nutný, že vše je pod kontrolou, ale já jsem o tom silně pochyboval. Jak potřebný je dohled nad zdravotními riziky a bezpečností v tomhle oboru? Dochází tam k obrovskému zneužívání. Tkáňové banky jsou zřejmě bolestivými body a měly by být pečlivě kontrolovány. O to jsme se právě snažili. V současnosti jedinou odpovědí na naše aktivity je tvrzení, že tkáňové banky jsou kontrolovány častěji. Pravděpodobně to však nestačí. Nikdo, nemocnice, lékaři ani tkáňové banky by neměli k tomuto problému přistupovat podle hesla neslyším zlo, nevidím zlo, nekonám zlo. A není tedy mou povinností ověřovat, zda je všechno v pořádku. Měl by se běžný občan bát o své zdraví? Měli byste mít obavy v několika ohledech. Největší urážkou bylo, že lidé nevěděli, že tkáně byly získány od zemřelých. A zde je důvod k obavám. Za druhé, když už, chraň Bůh, takovou tkáň potřebujete, máte mít jistotu, že dostanete tkáň zcela zdravou. A bez důsledné kontroly tu jistotu nemáte. Pane senátore, jedna z věcí, které jsme zjistili, je, že nemocnice v New Yorku jednají s obchodníky, kteří získávají materiál z mrtvol z Ukrajiny. Rodiny pozůstalých tam přišly na to, že části těl jejich drahých byly prodány společnostem zde, ve Spojených státech.
To je hrubé zneuctění bez ohledu na to, kde k tomu dojde. Myslím, že každá zúčastněná instituce je povinna tohle pečlivě kontrolovat. Patří tohle všechno do světa moderního lékařství? Jako všude jinde, když vám technologie dává nové možnosti, může to být k dobru, ale dá se to i zneužít. A je na nás, zákonodárcích, abychom zlu zabraňovali. Kde není dohled, lidé zákony obcházejí. A dozor je velmi potřebný. Od roku 2006 se sice trochu zlepšil, ale měl by být mnohem důslednější. A tak všechno zůstává při starém. Evropa a Spojené státy stále importují celé kamiony dárcovských tkání z Ukrajiny. 21 ukrajinských závodů na nelegální odběr tkání z těl zemřelých dodává surovinu pro mezinárodní trh. A stále je nikdo dostatečně nekontroluje. Připravili Dušan Jurčík, Ladislav Krýsl, Babeta Čejková, Vladimír Tišnovský, Zuzana Trimlová, Ivan Vaňous, Daniel Macho, Václav Kvasnička, Pavla Rychlá, Svatopluk Šuler, Jan Wagner, Jan Šimik a Aleš Sobotka. Česká televize 2013. Ukrajinské úřady v nedávné době uzavřely několik márnic a zahájily nové vyšetřování kauzy obchodu s lidskými tkáněmi. Tutogen a RTI zastavili dovoz tkání z Ukrajiny. Mezinárodní obchod s lidskými orgány